Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. U mě na streamu se objevil Drátěnka a víceméně si vyžádal reakci na svoje nové videjko, takže se pojďme podívat na Drátěnkovi kozy. Kozu. Dobře, obligatorní blbý vtip máme za sebou, můžeme se do toho pustit. Mutneme si intro, protože jsme s Drátěnkou došli k závěru, že jako je to copyrightovaná hudba. Je to divný, ale je to tak. Jo, prostě léta to copyrightovaná hudba nebyla najednou, jo, ale je to tak, jo, jako taky už jsem na Drátěnkovo intro dostal copyright claim. Takže tíško. Mně došel pěvecký talent. Výborně. Tak, já vás zdravím, přátelé. Já jsem Drátěnka. Nazdar. A mám tady naší kozu, kterou jsme si kdysi vyráběli. A co se s ní stalo? Vypadá, jako kdyby utrpěla nějakou ošklivou nehodu. A tím nemyslím jenom to, že jí kus chybí. OK, tohle bylo toxic, omlouvám se. Opět mu tam hraje rádio? No, to mě nepřekvapuje, tak asi budeme mutovat. A nebo do toho budu muset neustále něco pindat. Řežu na ní dřevo a... Tak to seš odvážnější než já. Přivařil jsem si sem, jak jste mi někteří radili, to prostřední Včko. No a Včko prasklo. Takže... Spíš povolila ta nosná stvůzka, která to Včko držela na místě. Tuto tu prasklo a tuto tu prasklo, jo? Aha. Takhle a takhle to prklo. Takže to prasklo na dvou místech, to bych typoval na nějakou technologickou nekázeň. Já až budu mít to čas, nebo jestli si vzpomenu, jak vám vyfotím kláry, který jsem na tom řezal, ale byly fakt silný, jo. To byla třeba taká silná kláda, jo, to bylo, já nevím, 30 cm nebo 40 cm silná kláda. A... Tak v tom případě mě možná nepřekvapuje, že ti odešla ta motorovka. Protože Drátěnka tady v chatu jako zmiňoval, že mu odešla motorová pila. Jo, jako tak nejsem si úplně stoprocentně jistý, že ta motorová pila je stavěná na to, aby jako se tím prostě tyjo, celý odpoledne řezali takovýhle polena. Jako ona motorová pila přeřízne jako všechno, co přeřízne a ještě o kousek víc. Ale jako jak moc je konstruovaná na to, aby se používala vlastně místo cirkule, tím si nejsem úplně jistý. Asi 1,20 m dlouhá, jo? A krásně jsem mi tady na tom nařezal, jo? Až budu mít jednou čas, výjimečně nebylo synonymem pro nikdy. Jako to typicky bývá třeba u mě. Takže jako ta koza opravdu drží, akorát má křivý nohy, takže když jsem to dal na... Furt lepší, když koza, než třeba přítelkyně. Tady to drží, na trávě, jo, protože si... Když je něco tak křivý, že se to kinkla, i když to zapíchneš do trávníku, tak jako to už je docela divný. Ty nohy jako zabořej a... ten terén to vyrovná, že jo, protože se to zaboří, že jo, ono si to vyrovná. Ale když jsem to dal na beton, na rovnou plochu... Peklo se stoupilo na zem, chápu. Tak na postupný rozebírání stromů v zástavě by to vydržet měla, ale pochybuju, že takovou měl Dráťa. No, jako Dráťa měl nějakou malou štýlku, což jakoby nebylo úplně špatný, ale ona už byla hodně stará, jo, takže... Tak se to prostě takhle houpalo jak centrifuga na pouti, jo? Takhle se to houpalo jak centrifuga na pouti. Myslím, Dráťo, že i tu bys dovedl svařit, věříme ti. Jo, takže jako... Ale jinak je to spolehlivý, jako fakt, jako... Ale je to spolehlivý! Jasně, vymakal jsem to, je to pevný jako skála! Nepovídej, jo! Po půlku, než se mi to zlomilo, ono prvně mi to prdlo jednou. To tak bejvá, že věci jsou spolehlivý, dokud se nerozbijou.
Jako skála říkáš? To jsem tam dal silnější, tak jsem to přivařil, tak jsem ten znova silnější tam dal znova, už to drželo. Takže říkám, že půlku fůry jsem na tom pořezal. Jo? Půlku fůry jsem na tom pořezal. De facto dost jsem jich na tom pořezal. Než to skončilo tak, jak teď sami vidíte, ale to není taková tragédie, to se tady zabrousí, zavaří a může se zase pílit dál. Není to zbytečný zabrušovat, hele? Já myslím, že ten struskou lepenej sváb by to dal tak jako tak. Prosím tě, opatrně, tyjo. Když vidím drátěnku s rotačními stroji v rukou, tak jsem vždycky nervózní. Aspoň, že ten odběh toho kotouče má v tom správném směru. Ano, zbytečný to je, ale zas to dělá i skřičky, pravda, ano. Tak, přestěhovali jsme se do dílny. Neříkej, že budeš něco zabrušovat tady na té brusce. Proč pro boha? Aby to bylo pro jistotu o něco nebezpečnější. Na Praze 7, na Letné v Omelecké ulici. A to v pátek 28. června od 18 hodin. A jako vždy, informace najdete na Facebooku. Já pevně doufám, že tady tato promluva v rádiu snad copyrightovaná nebude. Ale kdyby náhodou, tak do ní pro jistotu radši budu něco žvanit. Mimochodem, tohle to jsou přesně ty hluchý místa, který jsem Dráťovi radil, aby ze svých videí taky možno vystříhal. Oj, a och. Dobře. Jak je na tom ještě přidělaná ta Funko Pop figurka, aby bylo dostatečně vizualizováno, jak se to klepe. Co to je za brusku? No to je Dráťova bruska vlastní výroby. Jednou bude v Technickém muzeu vedle blébiota inženýra Kašpada a parovozu Josefa Boška. Máme stojánek. No. A... Samozřejmě zemní cíkleště jako pro jistotu píchnutý opět na barvě, jak jinak. Proto jsme to brousili, makes sense. A... jdeme ho tam přivařit. No. Ne, detailnější záběr by to chtělo, tohle si divák neužije. To vypadá, jak kdyby kolem drátěnky prošel duch. Ale já myslím, že v Drátěnkově dílně nestraší. Tam by se báli i duchou. Co to bylo? To drátěnka posuzuje, jak to má vybalancovaný? Tak přátelé, koza Róza no? Je svařená. Tve, zase to praská, jo? Já nejsem až tak úplně překvapený, jo? Já si nechci hrát na nějakého velkého mechanika, ale faktem je, že já když vidím prostě to Y, které jako prostě ten Dráťa na ten jekl navařil, tak si říkám, že prostě na konci toho rozvidlení, na konci toho ramene je páka, kterou jako prostě tenhle ten svár nemá šanci udržet, i kdyby jako prostě byl provedený tak, jak má být. A to tenhle ten jako úplně není. Jo, jako já myslím, že vzhledem k tomu, že je to jako obvykle svar, který drží pohromadě struska, tak lze hodnotit jako fenomenální úspěch, že jako se to nerozsype vlastní váhou.
Ano, pevnost sváru v tomhle případě nenulová, protože, jako jak říkám, nerozpadlo se to vlastní vahou. Ty prdivá, na to budu muset ještě vymyslet nějaký vzpěry nebo něco na to. No to asi jo, no. Tohle to by nějaký vzpěry vyžadovalo, jako prostě, i kdyby ten svar vypadal přesně tak, jak svar vypadat má. A blbý na tom je, že by to ty vzpěry vyžadovalo jako prostě především radiálně, jo, tady takhle jako v tomhletom směru, jo, jako vlastně kolmo tady na tuhle tu hlavní osu, kde je úplně nemáš jako k čemu přivařit. Já fakt nevím, no. Já ti no, fakt nevím. Něco tady na to ještě navařit, nějakou tyčku nebo něco, jinak to jako drží, jinak to drží, no. Právě že úplně ne, no, to jako aby to bylo opravdu pevný ta konstrukce, tak by ta koza jako musela být celkově udělaná trochu jinak, no. Musela by to být nějaká konstrukce, jako by na principu příhradovýho nosníku, abych jako vlastně svařil takovej rám, který bude mít poměrně velkou tuhost v ohybu. A taky torzní tuhost, kterou tady jako taky budeš mít všelijakou. A vlastně z toho rámu by měly vyčnívat jenom ty ramena těch jednotlivých Vček. Jo, jako pak by to pohromadě drželo, no. Ale to je úplně jiná konstrukce, než tady máme. Jo, jako ty vlastně potřebuješ, že jo, ty takhle máš takhle máš to rameno, na kterým je takhle ten ta vidlice. A ty se potřebuješ tady tohodle toho ramena, ty se potřebuješ vlastně jakoby zbavit, jo, protože tady ti vzniká obrovská páka, kterou jako jen tak nějaký svár prostě neudrží. Mě osobně dost překvapuje, že to dráťa natřel. Víš, že jo, je to takový jako na jeho poměry docela uncool. Mimochodem to není natřený, to je myslím stříkaný, pokud se nepletu. Ale ne, že by na tom záleželo. Je to hlavně konstrukce typu dráťa, co dům dal. Ano, to je pravda, no. A zajímavý paradox je, že kdyby si takovouhle kozu koupil, tak jí pravděpodobně bude mít zacenutý barvy. No, ale to už je prostě takový dráťa style. Ale vidíte, že tady jsem přivařil vzpěru. Tady jsem navařil vzpěru, aby drželo to Včko líp. Když máš nastavený svářecí proud tak, že se ti propaluje tyjo 5mm jekl, no tak už je podle mého názoru někde něco špatně. Si nechám od drátěnky svařit vzpěračskou klec. Ty vole, pstruhu, já ti nevím, hele. Já vím, že seš jako s svým založením dobrodruh a taky už si na to minimálně jednou celkem doplatil. Ale jako tohle je podle mě dobrodružství, na který nemáš kule ani ty. Nechce se mi dávat 15 až 20 za klec z druhé ruky nebo 30 až 40 za nějakou top. Tak tomu rozumím, ano. Vzhledem k tomu, že 40 je můj momentální rozpočet na auto, tak jako chápu, o čem mluvíš. Jo, a pak musím vymyslet nějakou spěru ještě tady, asi tady takhle. No problém je v tom, že to je přesně to místo, kde tu, nebo jako přesně ta osa, ve které tu vzpěru jako nepotřebuješ. Respektive jako ne, že by tam byla zbytečná, ale není tam úplně nutná. Dám nějakou takhle něco, tady ještě přivařím asi, a pak ještě přivařím něco asi sem takhle. Nebo nějak prostě, aby to nebránilo řezu, ale aby to... Jako hele, upřímně řečeno, mě nějak nenapadá, jako jak tam prostě navařit tyjo, jakou prostorovou konstrukci, aby se pevnost tady tohodle toho jako markantně zvýšila. Jo, jako tady bys to hlavně, jako víš co, prostě v jedné ose to potřebuješ podepřít, jako, nebo jako v jedné ose to vlastně jakoby podepřít ani nepotřebuješ a v druhé ose to jako prostě potřebuješ podepřít v místech, kde nemáš
už za co? Tak jsem tady profesionál Sobaru, kterém drátěnka jen vlhce sní. Kapibaru všem, kapibaru i tobě, Envajzi. A můžeš mi říct, o kterém z 50 oborů, o kterých drátěnka jen vlhce sní, je konkrétně řeč? Nevím. No, něco takhle. Navařit ještě sem, no, a pak to znova přetřít, no. Ale viděl mě pán? Když jsem na ten řezal, tak tě viděl jeden pán. A do dneška se z toho klepe. A povídá. Vy má, to jste dělal sám, nebo jste to kupoval? Já říkám, no to jsem si vyráběl sám. To je jediný způsob, jak něco takového učinit legálním. Svařování železných i neželezných kovů. Tak to se budeš otáčet v hrobě, Envajzi, a to do toho počítám i fakt, že jsi ještě neumřel. Neboj, video má ještě minutu a 5 vteřin. Během toho to stihneš 3x. Je to vidět, máte to bytelnější než to, co vidím v Bauhausu a těch hobby obchodech, no? Ale to není bytelnější jako bytelnější. To je prostě tím, jak je ten svár navrstvený na svár a ještě mezi tím není omlácená struska, tak ono je to takový jako fluffy. Ale jako to není bytelný, jakože bytelný. To má prostě veliký objem. Jo, jako to je prostě taková houba na mytí nádobí, jo, jako kterou jsou spojený dva jekly. Já se točím, neboj, ale na drátěnku nemůžu hejtit, to nejde, víme všichni. Přesně tak, Envajzi. Je to bytelný, no rozhodně je to bytelný, protože je to svařený z pořádných želez, jo. No jo, ale on každý řetěz je silný jenom tak, jako nejslabší jeho článek. A tady jsou nejslabším článkem ty sváry. Já vím, že kdyby to svařili z pořádných želez, takhle, kdyby tohleto se prodávalo v nějakém Bauhausu. Ale ono se to prodává. Nebo tomhle oby, nebo já nevím, kde všude, v nějakém kutilském obchodě. A když se z toho ulomí rozporka, tak to vezmeš a odejdeš jim to reklamovat. Jo, domy zahrady, kde se prodávají, jo, tak si myslím, že by to takový 3000 by to muselo stát, jo, aby... Možná mý. Aby mohli vyrábět takovouhle pevnou konstrukci. Jo. Za těch 500 to máte prostě z takových plíšků, to je jako kdybyste to postavili z plechovek od piva asi zhruba. No. Před chvilkou si říkal, jak je možný, že ten svab praská. Jo, jako tohle mi nepřijde, že je o tolik pevnější. Ale jo, vydržela dost, jako. Nařezal jsem na... Jako jsem tím mile překvapen, to je bez diskuse. Tom dost, jako to je pravda, no. Ano, a s touhletou bombou musíme skončit. Díky, že jste se dívali. Dobrou noc. Děkuji všem, kteří jste dokoukali až sem. Poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet, mrknout se na členství na tomhletom kanále, případně na donate, případně přijďte odpoledne k nám na stream. Večer k nám na stream, veškeré potřebné údaje k tomuhle tomu všemu jsou dole v popisku. Mějte hezký den a kapibaru. Ty močky, Cicero v botech nemá vložky.